Když jsme včera se tázali premiéra Petra Fialy vlastně, zda by to mohlo okomentovat, tak nám napsal projevy vystupující i požadavky. Hovoří sami za sebe a netřeba to komentovat. Jste stejného názoru? Netřeba to komentovat? Komunikovat i s těmito lidmi? Tak já plně respektuju právo lidí demonstrovat a vyjádřit svůj názor a myslím si, že to k zdraví demokracii patří. Na druhou stranu, když jsem se díval na ty řečníky a na některé ty projevy i na některé ty osoby, které známe vlastně z libovolné doby krize, kdy jenom uchopili to téma, ať to byl covid, ať to bylo něco jiného. Slyšel jsem taky, že je potřeba zajistit mír tím, že opustíme Ukrajinu, že ji necháme na holičkách a to vyvrcholení té demonstrace, kdy prostě lidi šli strhávat ukrajinskou vlajku do Národního muzea, v kterém byly normálně rodiny s dětskama se podívat, protože je víkend a museli být evakuováni bočními vchody, tak já jsem přesvědčen, že tyhle ty pábitele, tak já když slyším ty jejich projevy, tak podle mě oni manipulují těmi lidmi, využívají tu demonstraci, tu nespokojenost, ty obavy lidí, které znovu říkám, jsou legitimní k tomu, aby si na tom měli nějakou svoji politickou agendu a teda viděl jsem tam i spoustu lidí, kteří jako nepokrytě fandí Rusku.